Ano, vážení a milí posluchači Českého rozhlasu 2 Praha, ať chcete nebo ne, je tu pořad Tobogán, je tu divadlo u hasičů, je zde připravené živé, zcela živé publikum a jsou zde i živí účinkující, kteří se budou pokoušet, aby opravdu účinkovali, aby to dnes na vás skutečně účinkovalo. Jako dvě první účinkující přicházejí dívky, krásné mladé dvě krasavice, jejíž krásu oceníte i vy doma u svých přijímačů, protože uslyšíte hlas a uslyšíte flétnu. Přichází písničkářka Martina Trchová. Martina Trchová, to je ona. A její kolegyně Karolina Skalníková. A na úvod dnešního setkání si hned dáme jednu píseň z CDčka Čerstvě natřeno. Martina Trchová a Karolina Skalníková. Děvčata, prosím, přijměte místa zde u našeho stolu. A slyšeli jsme v refrénu písně slova víno si dám. A právě to víno, které si dáme dneska, i tady vidíte na stole, opravdu je připravené, to víno bude tématem, okolo kterého se bude vinout naše dnešní beseda. Přicházejí hosté nad jiné povolání. Přicházejí dva spoluautoři Encyklopedie moravských a českých vín, která nedávno před krátkým časem získala v Paříži zlatou medaili. Zuzana Fofová a Bohumil Wurm. A aby všechno na jevišti mělo nějaký řád a pořádek, je třeba, aby to někdo režíroval, řídil, dozoroval. A na to, abychom zde měli takové povolané oko, ucho, hmat, čich a tak dále, je zde režisér Jan Hřebejk. Prosím, přijměte místa, rozeberte si mikrofony. Vážení hosté, dámy a pánové, a poprosím Bohumila Wurma, Zuzku Fofovou o to, aby nám řekli vlastně, jak je to s tím pařížským nedávným úspěchem, jestli je to pravda, jestli jste opravdu získali zlatou medaili, protože v zemi vína ve Francii získat medaili Encyklopedii českých a moravských vín, to vypadá skoro jako vlastně něco nemožného. Jednoduchá odpověď zní ano, a ta složitější, na to si vemu Zuzanku. Tak teď si bere Bohumil Zuzanku, teď je to chvíle, která není zrovna pro... Je to intimní chvilka, Bohumil si bere Zuzanku, Zuzanka neodporuje, chvilku vyčkáváme, je to potřeba, aby se to vyřešilo. A už vypadá, že Zuzanka je schopna řeči. Nevím, jak je to s tím vzetím, ale ano, medaily jsme dostali. Dostali jsme diplom a plaketu. Tu můžete tady vidět vedle na tom stolečku, ti, kdo jste tady dneska s námi. A ta plaketa je zajímavá tím, že vlastně se jedná o lístky révy vinné, které jsou zalité v pryskyřici. A ty lístky révy vinné pocházejí přímo ze dvorečka té mezinárodní vinařské organizace, která nám to ocenění dala. A v skutku já bych dodal, že vlastně v historii České republiky a vůbec... Řekl bych tedy českého a moravského vinařství, je to první kniha, která byla takhle oceněna ve Francii. A jako opravdu nás potěšilo to, že jsme obstáli v konkurenci s těmi francouzskými, italskými a španělskými knihami a vyhráli jsme vlastně to hlavní ocenění v kategorii encyklopedie a vzdělávací literatura. Ano, to je velice krásné, že se může takovéto pití vína, nebo téměř by se řeklo až nějaké opájení se vínem, zahalit až do takového učeného slova jako encyklopedie vzdělávání. Můžeme se, takže dnes je vlastně vzdělávací pořad Tobogán, který se týká tématu víno. My bychom neměli opomenout dva spoluautory, kteří zde nejsou přítomní, neboť tam byla čtveřice autorů a ten první, kdo je tam jmenován, je pan profesor Wilhelm Kraus. Což je náš největší odborník na víno. Byl dokonce před 2 lety u příležitosti svých 80. narozenin oceněn prezidentem republiky, dostal státní vyznamenání jako opět jediný odborník v oblasti vína v historii. Takže... Ano, on dostal prý broušený vinný kámen. To tedy se ho budu muset zeptat, ale tu plaketu a to vyznamenání jsme viděli a to skutečně dělá velice krásný dojem. A nebo to bylo to vyznamenání Klausova usazenina? Teď přesně nevím. Dobře, já bych přece jenom dodal, že pan profesor Kraus je člověk, který se vínem
zabývá. A proto dnes, přestože tady dneska s námi nemohl být, protože je na zájezdu v Alsasku, který dlouho plánoval, jinak by tady s námi byl, tak jsme přinesli aspoň víno, které on přímo vyrobil. Má zvláštní název Roučí. Mnoho lidí nebude vědět, co si pod tím představit, ale jedná se o Pinot Noir, nebo tedy rulanské modré. A pan profesor ho vyrobil tak, jak si myslí, že to víno bylo vyráběno ve středověku. Ano. Že má takový zvláštní, příjemný charakter. Je to středověké víno. Původně jsme měli úmysl, milí diváci, tady v sále nechat tu lahev kolovat, aby každý mohl ochutnat, ale to se znalci vína vzepřeli, takže budeme víno tady popíjet jenom my. A kdo bude mít neodolatelnou chuť, přijďte k nám na jeviště a také samozřejmě můžete se Já bych teda využil tohodle a dovolil bych si nalít, jenom bych připomenul, protože přece jenom ta naše encyklopedie vína radí, jak to víno používat, tak jakým jídlům a podobně a taky říká, tedy do jakých skleniček víno nalévat, tak tady musím říct, že tyto skleničky, které tady máme, jsou spíše, řekněme, na šampaňské nebo podobné nápoje, ale my přesto tohle víno použijeme v těchto skleničkách, bych to využil. Půjde o zneužití vína, v tom smyslu. Zneužití červeného vína. Honzo, ty jako režisér, dopustil by si vůbec, aby se nalévalo červené víno do takovýchhle skleniček? Ve filmu někde? Bylo by to možné ve filmu? No pokud by to nebyla nějaká příležitost, kde se mluví o tom, že tak toto má vypadat, tak samozřejmě. Kdybychom dělali třeba mejdan nějakých 14-letých lidí, kterým je jedno, co pí za alkoholický nápoj. Ale to si dělám samozřejmě trošku legraci. Ale myslím, že byla opomenutá ještě čtvrtá autorka. Ano, Dáša Krausová, vnučka pana Viléma Krause, která zajišťovala, jak jsem pochopil, takový ten právní jakoby servis okolo té knížky. Tak to jsme vyjmenovali všechny čtyři autory, my si na ně připijeme. Dívky, samozřejmě Martina Trchová je milovnice vína, Karolína Skalníková je milovnice piva, jak jsem se dozvěděl, když jsem... Takže ten verš Víno si dám není tam náhodně v té písni. No není, ještě bude v té další. V každé písni bude verš Víno si dám? Ne, ne, ale v další písni se bude taky víno. Já tím pádem staré lépe a lépe chápu ten název Čerstvě natřeno. To je prostě, vy zpíváte o tom, jak se zmažete. Ne, to se dozvíte v příští písničce. Ta Dobře. Se totiž jmenuje přímo Čerstvě natřeno. Výborně, tak pojďte si připít na pana profesora Viléma Krause, Dášu Krausovou, na všechny znalce vína, na takový zvláštní úspěch českého a moravského vína v Paříži, že to se jen tak přece nestane, aby to tak bylo veliké. My si tady připijíme, diváky poprosíme o potlesk na náš přípitek, abychom... abychom nepůsobili jako pustí opilci. A poprosím dívky Martinu a Karolínu, aby se pustili skleníček a pustili se do té druhé písně Čerstvě natřeno, abychom pochopili, o co se v písni opravdu jedná. Hlasy dívek jsou libé, Bohumil si tady liboval už před pořadem, že se písně hezky nesou, že hladí duši. Oni pohladí duši stejně jako dobré víno, takže se to krásně snoubí dohromady. Ano, nevinné dívky jako víno duši hladí. Neboť oběma dohromady krásně ladí. Tak tedy píseň Čerstvě natřeno a poslouchej doma i muži, i ženo. Prosím. Takto vám hrají a zpívají absolventka stavební školy a studentka výtvarné školy vysoké. Dívky ze záliby, z lásky, z ochoty a z krásy takto zpívají a hrají. Bohumile, my jsme se tady přiťukli, ale neřekli jsme si, jak správně ochutnat víno. Přece přiťuknout si je jedna věc, ale druhá věc je víno ochutnat, ocenit. Tak co k tomu říci, jak to správně provést? Abychom dnes opravdu provedli i ten vzdělávací jaksi akt na našich posluchačích, jak správně ochutnat víno. Já se pokusím, protože musím tedy předeslat, že ani Zuzanka, ani já nejsme absolutní experti a odborníci na víno, spíše jsme milovníky vína, kteří se tím zabývají, ale já se pokusím si zapamatovat, co mě říkával profesor Kraus. Tak první věc je, že skleničku, kterou tady musíme správně vybrat, měla by být taková banatější, aby jsme mohli dobře přičichnout a taky dobře ji vidět, neměla by být broušená nebo nějak jinak malovaná, aby jsme to víno skutečně mohli vidět. Takže nejprve ji uchopíme za nožku. Ano. Kdybychom ji neuchopili za nožku, tak jednak se sklenička může urazit, ano. Můžu ti do toho skočit, ono to možná začíná už nalitím. To je velmi důležitá poznámka, protože...
Sklenka by se nikdy neměla nalévat úplně nahoru po okraj, ale nejlepší je tak asi do třetiny, aby jsme potom mohli tím vínem krásně zatočit v té sklence. Protože leckdy lidé si myslí, jako když nenalejí hodně, že to je jako, že jsou skrblíci. Nikoliv. Správně se nalívá skutečně do jedné třetiny, protože jednak můžeme zatočit a jednak také se více otevře to víno, protože zvláště pak červené víno potřebuje určitou dobu na to, aby, jak se říkalo, vydechlo. Aby prostě otevřelo ty svoje lahodné vůně a chutě. Já jsem dokonce slyšel, že jsou třeba lahve červeného vína, které je potřeba otevřít den předtím, než potom to víno piješ. To znamená, že takový piják, milovník, musí mít stále doma pootevřenou jednu... On vlastně otvírá den předtím lahev, kterou pije až zítra. Taková ta bezpečnostní zásoba neškodí samozřejmě. Ale dejme tomu, že stačí hodinku předtím teda třeba. Ta hodina, dvě hodiny, záleží tedy na ročníku a na typu vína, ale ta hodina, dvě hodiny by měly být dostatečné. Takže jde takovou masochistickou vlastně určitou akci, kdy milovník vína přichází domů, má chuť na víno a říká si, musím si ho otevřít, abych za dvě hodinky se mohl napít. A co dělá ty dvě hodiny ten milovník vína mezi tím? Ideální je, když se třeba něco o tom víně dozví, třeba si i něco přečte. Otevře si encyklopedii mezi tím. Ano. Nebo si k tomu udělá nějaké dobré jídlo. Mezitím připraví dobré jídlo. Pozor, víno by nemělo být příliš silné, aby nepřebylo chuť vína, to znamená, pokud používáme třeba síry k vínu, tak radši méně výrazné. Na druhé straně, když je silné výrazné víno, tak zase může být silný výrazný sír. Ale když už se nám podařilo tedy vydechnout po hodině to víno a nalili jsme do třeciny... Bylo by hrozně hloupé, kdybychom teď na dvě hodiny přerušili přímý přenos. To prostě si nedovedu představit, že teďka řekneme posluchačům tady, promiňte, my ty za dvě hodiny se sejdeme a budeme tady ochutnávat víno. Musíme jakoby udělat časovou smyčku, já poprosím teďka všechny, prosím, doma u přijímačů, vytvořte si časovou smyčku, představte si, že uplynuly dvě hodiny, teď a už jsme tady. Zvláštní, cítím se o dvě hodiny starší. Dobře. Takže, když jsme nalili, tak první, co uděláme, tedy skutečně pootočíme, ale tak ta kulatější sklenička umožňuje tomu vínu se jako zatočit. A teď tedy dáme pod nos... vlastní, pokud možno, a čichneme. Ano. Přivoníme. Já to dělám. A teďka zjišťujeme, co to víno a tak dále a tak dále. A teď hlásíme. Pojďme hlásit. Honzo, jak to, že nečicháš? Pojď taky hlásit. Zkuste nám zahlásit, co cítíte sválně, tedy z vína. Teď všichni jsou takový alibisté, je ticho. Tak milovnice vína Martina Trchová, co cítí? Lesní ovoce. Lesní ovoce cítí Zuzana Fofová. Martina Trchová, co cítí? To neumím popsat. Nepopsatelnou vůni. Ale takhle voní červená barva. Ano, červená barva. U vás na výtvarné škole takhle voní. Milovnice piva, co cítí? Karolína? Já cítím víno. Cítí víno, výborně. Tak to je velice dobré. Tady už se zdá, že jde o posun od piva k vínu, nebo ucítila víno. Já mám tu výhodu, že jsem v časové smyčce, zatímco to nikdo nemohl vidět, jsem nahlédl do naší encyklopedii a přečetl jsem si, že Pinot Noir nebo Rolandské modré má mít vůni malin a jahod. Já to cítím přesně. Chtěl jsem to říct. Maliny a jahody, trochu ostružiny. Mně se zdálo, že se mi v časové smyčce někdo díval přes rameno. A jsem tam borůvka. Honzo, co cítíš ty? Cítil jsi něco? No já bych jenom doplnil, že tohle to platí o těch vínech, které jsou mladý. Tohle to víno vlastně ani nepotřebuje tak dýchat, protože vydýchat potřebují vína, která jsou starší. Tohle je loňský víno, to v té lahvi je půl roku možná, ne? Nebo kdy? Nevím, kdy bylo lahvováno. 2005 ročník, to znamená lahvováno bylo pravděpodobně tak 6 až 8 měsíců nazpátek. Takže to ještě takové vydýchání nepotřebuje, protože je svěží, tak tam skutečně to ovoce cítit velmi, velmi dobře. Ale já jsem se chtěl zeptat na to, když jste mluvil o tom, že pan profesor Kraus to víno dělá tak úplně tradičně, tak jak se zřejmě dělalo ve středověku, tak v čem to spočívá ta metoda, nebo v čem se liší? Nebylo vyrobeno metodou nějakého řízeného kvašení, ale jak bylo teda vyrobeno? Tam se, Honzo, nebo ještě šlapali hrozný nohama. Kádi. Můj názor je, že když člověk vysloví otázku, tak vlastně zná odpověď. Jinak by tu otázku nevyslovil. A ejhle, vy jste zároveň se odpověděl, toto zásadní je, že tohle víno není vyrobenou takovou tou takzvanou moderní metodou řízeného kvašení, která je, řekněme, velice účinná a umožňuje, to jsou kvasinky, které působí velice standardně a které umožní vyrobit víno standardní kvality. No jistě, protože my dneska dokážeme dokonce to, že víno nekvasí nějak neřízeně.
To není tak, že by se kvasinky nezřízeně kvasily, jak by se jim chtělo. Dneska v dobrém vinařském podniku kvasinky podléhají řízení, ostrým nařízení a zcela řízeně kvasí. Výhoda toho je, že to víno je takové, řekl bych, uspořádané a jistě, velice zřízené. Není nezřízené. A zase ovšem nevýhoda je, že to ztrácí mnoho jiných krásných rozměrů, protože když ten vinař se s tím potýká nezřízeně, tak samozřejmě může lehce ujet, anebo také může vyrobit něco velmi neobvyklého a něco, čemu my říkáme skutečné víno. Pro nás řízené kvašení spíše vínu ubírá, než dává, ale to je individuální názor. Samozřejmě, když vyrábíte na hektolitry, tak řízené kvašení je samozřejmě spíše plus než mínus. Jistě, takže ty jsi přítelem jisté anarchie v kvašení vína? Pak je možné mezi ty kvasinky, které jsou poslušné, to už je ta armáda kvasinek, těch, co poslouchají to nařízení, prostě vpustit nějakou takovou kvasinku, která je taková svéhlavá a provádí tam nějaké neřízené kvasení mezi těmi ostatními. Takže to já bych viděl jako ten hlavní rozdíl. Samozřejmě, že ty veškeré detaily technologie neznám. Pan profesor samozřejmě má taky malou vinici, kde to sklízí ručně, tedy což se většinou dělá normálně, ale kde to sklízí sám individuálně a ošetřuje každý jednotlivý hrozen a vybírá jenom ty nejlepší hrozny pro to. No my bychom také měli říci, že to víno je vynikající. To jsem zapomněl. Pije se nádherně. Pije se nádherně. My se aspoň pokusíme na vás trochu vylít tady v sále, nebo tady. Krásná vůně, prosím, já nechám kolovat sklenku tady, vážení diváci, jedna sklenka koluje, abyste alespoň mohli přičichnout, no a kdo samozřejmě se neudrží a smočí jazyk, ten se prostě... Já teďka udělám prostě malý, rychlý časový skok směrem k chuti. Ano. A teď se tedy napijeme. Ty jsi ale v té časové smyčce přeskočil barvu. Koho přeskočil? Oči. Před tím čichání barvu. Vlastně. Vidíte, jak člověk takhle může v časových smyčkách se ztratit, takže předtím, než přivoníme, samozřejmě první, co uděláme, a proto ta sklenička musí být taky čirá, se na ní podíváme, zjistíme, jakou má barvu. Tohle víno, tedy roučí nebo Pinot Noir rolandské modré, by mělo být takové cihlové, spíše světlejší barvy. Musíme přiznat, že toto víno je hutnější a to možná je tou technologií, která tomu dává kvašení na šlupkách a tak dále, která tomu dává prostě větší odstín. Někdy se taky do vína přidávají šťáva z hroznu takzvaných barvířek, které nepřidají ani na chuti, ani na vůni, nepřidají ani neuberou, ale dají tomu hutnější barvu. Mm-hmm. Ale předpokládám, že tady ta hutnější barva vznikla tou, řekněme, starobylou technologií. Takže to je první věc. Oči se podívají a zjistí. Pak si tedy čuchneme, zjistíme, že jsou tam ty krásné malinové tóny a podobně. A teď to ochutnání potvrzuje nebo nepotvrzuje to, co jsme tedy ucítili nosem. Mm-hmm. Zda tedy ta chuť je vyvážená, balancovaná. A někdy se doporučuje se jen tak rychle napít a moc se nad tím nezamýšlet, abych tak řekl, člověk opláchl jazyk a naladil se na to víno, protože leckdy předtím třeba něco jedl nebo pil, co mu může zkreslit ty chutě. No a dobré je, když se tedy napil ten první skutečný doušek, aby vydechl nosem. Nosem? Aby vydechl nosem. Takže počkej, teď se dostáváme ke koláčové dírce. Teď je to nebezpečné, protože jde o nádech a výdech během pití a tam se může stát, že když se sejdou trochu divně tyhle ty aktivity, že vbíhá pití nebo jídlo do takzvané koláčové dírky. Já nevím, jestli vy také jste měli koláčovou dírku, ale moje babička, když se tohle to stalo, tak řekla, to teď vběhlo do koláčové dírky, že do dírky, kam patřili jenom koláče a když tam vlezlo něco jiného, tak ta dírka byla nespokojená a pak se člověk dusí. Takže jak je to? Takže se nadechne, pak se napije a pak vydechne. Tohle jako většina věcí vyžaduje trénink. Samozřejmě člověk musí poctivě cvičit a obecně řečeno, my dneska v České republice pijeme asi zhruba 17 nebo 18 litrů vína nebo 16,5 litrů vína na osobu, což je hrozně... Ročně? Denně? Ročně. Právě bychom měli přidat trošku. Ten roční průměr je slabý. 16-17, kolik pijí Francouzi? Dvojnásobek, přinejmenším. Dvojnásobek. Přinejmenším dvojnásobek, někde okolo 30 i přes 30. Samozřejmě někteří jedinci mnohem více. Nicméně víno... No ale všech... někdo prostě musí ten průměr zlepšovat.
Někdo se musí snažit. Dámy a pánové, zamyslete se nad sebou. Teďka všichni, kdo posloucháte tento pořad, tady se pije v této republice pouze 16 nebo 17 litrů vína na osobu ročně. My si myslíme, že je to málo. Prostě tady tento tým, který je tady na jevišti, se domnívá, že tady jsou určité rezervy. Ne, tady sedí samí Francouzi samozřejmě v tuhletu. Tady je zase, ano, tady jsou ti, kteří šlapou na paty Francouzů. Já myslím, že za sebe můžeme říct, že nezaostáváme za průměrem. Víno je totiž i nápoj velice zdravý, samozřejmě, že se musí pít umírněně. Doporučuje se zhruba tak ty 2 deci denně. Samozřejmě jsou lidé, kteří třeba mají, abstinují po měsíc a pak to chtějí dohnat všechno najednou. To není správný přístup. To ne. Ne. Má se pít stabilně, udržovat hladina? No ne, protože potom je piják zmatený, dejme tomu piják vystřízlivý, pak se zase napije a je to kolísavé, je to taková ta sinusoida, potom má piják problémy třeba s motorikou nebo s něčím, když udržuje hladinu, já nechci dělat nějaké hloupé vtipy, ale prostě nevím, proč mi to napadlo, chtěl jsem říct poslaneckou hladinu, když prostě udržuje takovou určitou hladinu, tak potom samozřejmě nemá problém. Pak se orientuje stále stejně, má tu motoriku stejnou, nenaráží do předmětů, chová se prostě přibližně, vidí pořád zhruba ve stejných obrysech, takže udržovat hladinu, to je důležité a... Já myslím, že tak jako u všeho i tady platí hlavně pravidelně. Pravidelně. A taky, aby nezapomněl, že jo, tu rutinu toho chutnání, tu barvu, ten čich... tu chuť. No vy jste mě tak poděsili tady s tím nachutnáváním, že jsem měl dojem, že takový trémista ani neochutná víno, protože než si zapamatuje všechny ty úkony, které má udělat, tak se prostě tak zhroutí, že a pak se napije a pak se lekne, že se napil špatně, v tu chvíli vydechne pusou a je všechno ztraceno. To je právě krásné na tom víně, že člověk k němu přistupuje individuálně a veškeré ty moudré knížky, ať už je to naše encyklopedie nebo ne, nejsou rozhodující. Rozhodující je ten člověk, jakou má náladu, jakou má chuť a to se může měnit. Já bych jenom dodal, že ta poslanecká hladina by byla asi příliš vysoká. Já bych šel proměrně... Ne, to byl takový hloupý vtip. Protože jsem poslouchal, když jsem se měl v rádiu, jak nějaký ten poslanec byl přistižen, že nadýchal 2,5 promile nebo kolik a on říkal, no ne, tak jenom tak. Promiňte, že jsem se dopustil takového politického žertu, protože jenom mi to tak napadlo, no, ta poslanecká hladinka, ale líbí se mi to pořád zatím. Já bych jenom podala ruku možná pomocnou tomu trémistovi. To víno je radši, když u toho není samo. Takže je lepší, když se o něm povídá, když se s ním podělí někdo. Takže třeba může mít i nějaký dohled na to. A to je právě krásné, že vlastně to víno se má pít v určité společnosti. Asi by bylo smutné, kdyby člověk sám seděl. Byť to udělal všechno správně, podle všech návodů, a seděl sám s tou lahví, tak tam by to bylo smutné. Já pomalu poprosím dívky, aby se připravili na další píseň, poprosím. V podstatě ochutnávání vína ve společnosti je zajímavý druh konverzace a můžeme si taky říci, že to hledání těch chutí, to popisování vína, taky rozvíjí češtinu, český jazyk, že nám umožňuje tu slovní zásobu trošku zpestřit. Ono i rozváže jazyk. Takže, ano, pokud někdo má uzel na jazyku, tak zajisté víno je ideální na to. A takže to víno má výchovnou funkci. Ano, pokud má někdo na jazyku uzel, aby nezapomněl na tu správnou chuť, tak potom mu to víno samozřejmě uzel hezky rozváže. Posloucháte Český rozhlas 2, stanici Praha, pořad Tobogán, v přímém vysílání z divadla U hasičů a Martina Trchová, Karolina Skalníková jsou připraveny na další píseň. Nevím, jestli i vy doma u svých přijímačů slyšíte i našeho nejmladšího diváka, který tady s námi je. Je tady nějaký nejmladší divák, že jo? Kolik mu je nejmladšímu? 15 měsíců? Co? Aha, jo, takhle, nazdár, dobrý den. Já jsem jenom jsme si chtěli vyjasnit, kdo se nám ozývá. Tak nám tady s námi zpívá. Ano? Počkejte, tak já tam doběhnu s mikrofonem, abyste položila dotaz pěkně tak, aby byl slyšet i... Jste to vy? Nebo jo? Jsem to já. Jestli by to víno mělo být stejné značky, když teda nám radíte, aby se pilo každý den, jestli bílé nebo červené a stejnou značku. No tak to je samozřejmě odborná otázka. A kdo si troufá na takto odborně položenou otázku? Honza Hřebejk. Já myslím, že by nemělo být stejné značky. Obecně se soudí, že červené víno je zdravější
ale pochopitelně, když má někdo problémy třeba s tlakem, tak to není tak, když má vysoký tlak, třeba to není tak ideální. Já osobně mám strašně na bílá vína, kterým se ostatně na vinicích v Čechách a na Moravě daří lépe, protože to ještě pak řeknu takovou věc. Já myslím, že i během večera, když je nějaká společnost, je dobrý to víno střídat, zkoušet jiná vína, oni poskytují jiné zážitky. Dokonce i takový ten, takové to pravidlo, že se nemá míchat víno, že se nemá pít po bílém červené, to není pravda, že se může začít bílým vínem, pak se přijít na červené a pak se může přijít zase zpátky jako k vínu nějakému sladšímu, třeba ledovému nebo slámovému vínu. To jsou taková ta vína, která jsou úplně sladká, protože se sklízejí co nejpozději, dokonce někdy už, kdy přejdou ty hrozným mrazem a je tam vysoká ta cukernatost. Ale s těmi bílými víny, totiž v Čechách a na Moravě, což se obecně považuje jako severnější část vinic, kde se vůbec víno ještě pěstuje, tak tam, proto já jsem zastánce toho řízeného kvašení, že dobrodružství je to stejně, ať už to dělá ten vinař tak jako podle citu, anebo ať se to dělá řízeným kvašením, protože tady na tom severu, vinařském severu, je to vždycky dobrodružství, protože rozdíl denních a nočních teplot je tak značný v tu dobu, kdy ještě hrozný většinou na vinicích jsou, to znamená ještě třeba v říjnu, někdy v listopadu. A to je proto víno potom zajímavý, nebo proto já třeba osobně miluju ty severní bílá vína, moravská bílá vína. Švédské bílé. Ve Švédsku se nepěstuje, ale třeba v Anglii se pěstuje víno. A není úplně špatný, ale tam samozřejmě už je to složitý něco takového vypěstovat. Já bych jenom maličko poopravil technicky. Víno se nepěstuje, to se tak maximálně vyrábí. Je to rejva vina, která se pěstuje jenom, abychom byli... Ano, chytejme se za slovo, ano. Ano, tak je to trošku amatérský, ale skutečně tímhletím se dostává do toho vína spousta chuťových valérů a jako nic v životě se... Já myslím, že se nemá jíst furt stejný jídlo dokola, tak se i vína mají střídat. Možná partner může zůstat stejný od určitýho věku, ale vína by se rozhodně střídat měla a mohla. Má někdo nějakou ještě otázku tady k problematice pití? Je někdo zvědavý? Ne. Kdyby náhodou, tak vykřikněte, jak vám doběhnu s tím mikrofonem, kdybyste měli k tomu otázku. Samozřejmě, že Honza promluvil velice fundovaně, jako správný znalec vína. Jako ten, jak ty jsi se dostal k vínům, Honzo? Jak, v kolika letech jsi začal se vzdělávat? Nebyl jsem ještě úplně plnoletý, ale my jsme měli jedno velké štěstí, že mezi třetím a čtvrtým ročníkem na gymnáziu přišel k nám nový spolužák, Ondřej Mrázek. A tenhle ten Ondřej Mrázek jezdil na brigády do Mikulčic, kde bylo jedno z těch center Staré Moravy a kde ještě, já myslím, že dodnes ještě jsou tam vykopávky, je tam památník. A tam jezdili mladí lidi na brigády a my jsme tam za tím Ondřejem se vydali mezi tím třetím a čtvrtým ročníkem. Takže některým už na 18 bylo a některým ještě ne, ale už nebyli jsme v dětském věku. A na tom bylo zajímavé pro nás to, že vlastně my jsme tu Moravu měli spojenou s takovými jako folklorními slavnostmi v televizi nebo s takovými věcmi, které nás spíš jako odrazovaly nebo odpuzovaly a víno bylo něco, co jsme posuzovali, pokud jsme ho chtěli pít cenou, takže jsme pili nějaké Malagelo za 12 korun. Šumavské byliné. A takovýhle věci. A my jsme tam přijeli a měli jsme to obrovské štěstí, že zároveň s tím, protože každý asi, kdo má rád víno, potvrdí, že nejlépe se pije ve sklípku nebo na vinici nebo ve vinařství. A že jsme narazili na pána vinaře Štěpána Balúna, což byl takový starý pán, který dělal víno sám, taky tradiční metodou. A to bylo samozřejmě úplně jiný nápoj, než se v Praze vydávalo za víno. A nám to učarovalo, protože jsme zjistili, že to víno, na rozdíl od jiných nápojů, má spoustu ještě takových kontextů a konotací, které se vážou jednak k přírodě a jednak k historii třeba. Ale abych to nevokecal, nám to chutnalo.
ten pan Balun byl moudrý člověk, který o mnoha věcech uměl krásně mluvit. A my jsme tam vlastně na to víno jezdili potom čím dál tím častěji a tato ta záliba nám zůstala. Hlavně tam zůstalo takové to kritérium, že víno by mělo být nejenom k pití, ale i k povídání nebo zamyšlení. Aby prostě člověk... Ale i k žrádlu. A k jídlu. A samozřejmě i k jídlu. No tak na víno je perfektní, když se otevře láhev třeba z roku 2004, tak si člověk u toho může vzpomínat, co se v tu dobu dělo, jaký bylo to léto a tak. Takže takhle já to mám s vínem a vděčím za to Štěpánovi Balunovi z Mikulčic. Horší je, že Jaroslave, naše ročníky už nejsou k mání. Tam už si moc nezaspomínáme. Ty myslíš, že Honza je narozen 2004, nebo jak? Jeho ročník taky už možná moc není, no. Ale můžete ochutnat své portské určitě, to není ještě všechno ztraceno. Ano, můžeme ochutnat své portské nebo své koňaky, to samozřejmě je možné, tam ještě koňaky s námi drží krok. Jsou starší koňaky, než kolika let jsme zatím dosáhli. Ona ta vína možná k mání jsou. I když jsou samozřejmě drahá, ale není to taky ještě takový obvyklý obvyklý nedostatek informací zapříčině to, že se lidé domnívají, že čím je víno starší, tím je lepší. Většina vína se vyrábí tak, aby se vypila následující rok a jsou to výborná vína. A i ta úplně mladá letošní vína, martinská vína, to jsou výborný vína, čerství a skutečně jenom ta vína, která mají mimořádné kvality, potom tím zráním ještě nějaké kvality přibývají. Například, kdybyste lahev třeba pražského výběru nebo sklepmistra uložili do sklepa, otevřeli takovou lahev po 20-letém pobytu ve sklepě, teda ne vašeho, ale toho vína ve sklepě, tak byste se nedobrali samozřejmě lepšího výsledku. Platí to jenom pro ta nejlepší vína. A i tam mají prostě svůj věk, že třeba dospějí do nějakého stádia, kdy už se dále nezlepšují. Takže není zárukou, že i kdyby se otevřelo víno, jako v tom případě z roku 1961, že by muselo být nutně lepší. Pražský výběr z roku 61 by prostě... To bude velmi špatný, asi patrně. Pokud bude mít ještě vůbec charakter vína. Jestli má už jako nový charakter vína, tak nevím, dlouho jsem ho nepil. Ale není nutné, že to bude lepší než to víno, které pijeme teď. Takže ne vždycky ta věkovitost toho vína nebo ten starý ročník znamená, že to víno je kvalitní. Nejenom, že s tímto souhlasím, dokonce bych ještě šel o krok dál, řekl něco kacířského. My jsme měli možnost chutnat vína z těch opravdu skvělých vinařství v Bordeaux, přímo ze sudu, tedy ještě nelahovaná. Ona nám chutnala více jak ta starší a stárnoucí. Takže dospíváme prostě k té jednoduché moudrosti. Pijte to, na co máte chuť. To, co vám chutná. Protože jediné pravidlo, které člověk může asi v tomto smyslu dodržovat, je, jak reaguje jeho tělo, jeho chuťové buňky, jak reagují na to vínečko. Já tady vidím, že ta sklenka stále putuje a čekám... Zda se stane ten zázrak, že se vrátí plnější, než jsme ji... Protože jak se pohybujeme v té časové smyčce, tak je tady vlastně dneska všechno možné. Martina s Karolínou jsou opět připraveny na svou čtvrtou píseň. Martina Trchová a Karolína Skalníková. Hosty dnešního tobogánu na stanici Praha Českého rozhlasu jsou Bohumil Wurm, Zuzana Fofová a Honza Hřebejk. Máme tady před sebou posledních asi 10 minut nebo 8 minut našeho povídání. A já jsem se chtěl taky zeptat Bohumile, vím, že to dneska nemůžeme všechno stihnout. Bohumil je také autor knih Tajné dějiny Evropy, Praha ezoterická, pokud říkám správně teďka název. Ne, oprav mě. Praha mystika. Praha mystika, jeho vášní jsou Tajné dějiny a jednou z jeho vášní je Jan Amos Komenský také. A já jsem se tak z legrace zeptal Bohumila před tím vysíláním, jestli Komenský pil víno. A představte si, že nejenom, že víno pil, dokonce měl vlastní vinici, kterou dodnes můžeme vidět v Blatnici pod svatým Antoníčkem. Je to trať, která se jmenuje Plachty, takže dodneška můžeme jet okolo a vidět tam ceduly. Ano, zde tuto vinici vlastnil Jan Amos Komenský. Samozřejmě ty rostlinky už byly několikrát přesázeny, ale to místo zůstává stejné. Dokonce on někdy si nechával vyplácet mzdu tak, že část toho jako deputát dostával víno. Jako učitel se nechal platit vínem? Přesně tak. Jan Amos Komenský, který je samozřejmě velká osobnost a my ho většinou známe jako takového fousatého pedagoga a vážného člověka, tak byl člověk nesmírně plný života. Mnohem
pestřejší osobnost, než jak nám ho podávali ve škole. A ku příkladu, když jel do Maďarska, tedy tenkrát do Uherského království, tak si nevybral jiné místo než Šárospaták přímo v srdci Tokaje. Samozřejmě. Protože kam jinam jet, když je člověk veselý a chce si trochu zatokat, než do srdce Tokaje. To dá rozum. Ale jak ty ses dostal k tomu? Mě na tobě fascinuje to, že na jednu stranu máš ten ohromný záběr, tedy historický, dějinný, zajímáš se o ty symboly, o tarot, o takové věci, ke kterým se tady dneska ani nestihneme vůbec dostat. A také o to víno. Jak, co to je? Jak to všechno stíháš? Jak ten vějíř těch svých aktivit? Čím to spojuješ? Co je tím spojujícím? Dá se tam něco označit? Je to Zuzanka? Bez zesporu, tak Zuzanka je ten hlavní spojující faktor. Navrch my jsme oba blíženci, takže jsme čtyři. Takže my vlastně musíme mít zájmy za čtyři osoby a musíme to prostě všechno zvládnout. Takže z tohoto hlediska to problém není. Já bych řekl, že to spojující, ať už se to týká Zuzanky, vína Komenského nebo čehokoliv jiného, je kvalita. Že se snažíme hledat hlubší kvalitu věcí. Když už něco děláme, tak to chceme dělat pořádně, což tak zase úplně typické pro blížence není. Nicméně chceme ze života dostat maximum. Kdybychom použili to řecké carpe diem, užij dne, tak tedy ne ve smyslu užij si, co můžeš, ale když už něco děláš, tak to vykonej pořádně a najdi toho skutečnou kvalitu. On zase hned chopil mikrofonu. Když právě já většinou to získám z něčeho maximum, já většinou právě od vinařů, třeba slyším právě s tou metodou řízeného kvašení, že říkají, že to umožňuje získat z toho vína maximum. Tak divím se, že jste odpůrci. Já neřekl bych přímo odpůrci, to řízené kvašení má svoje místo, o tom není pochyb a patří to. Možná jenom to slovní spojení, že je takové trošku svázané. Ale my jsme spíš na straně těch kacířů, těch experimentátorů, té menšiny. A my jako správní blíženci zase nemůžeme být úplně milovníci toho řádu a toho řízení, takže možná to i s tím souvisí. My jsme měli říct, v čem to řízené kvašení spočívá, to se kontroluje teplota toho, jaké to víno kvasí, chladí se, když by kvasilo moc a tak dále. Samozřejmě, že to je logická metoda, která dává smysl, ale blíženci nejsou rádi pod kontrolou. Oni mají rádi takové různé úhybky, výchylky, neobvyklosti. A my radši se podřídíme. Radši se rádi podřídí. Já jsem bík, to znamená, že mě zajímá ta země a proto mě na vinné révě fascinuje, že vinná réva je schopna kořenit až do hloubky 15, třeba 20 metrů. Samozřejmě ne po každé, ale v podmínkách, kde to je možné, se dostává do tak ohromné hloubky. A pak si tedy představme, že to víno, které máme před sebou, je neuvěřitelnou kombinací a snoubením slunce a země. Toho světla a toho temného principu, který opravdu z té země vytahuje z 15-20 metrů to maximum. Ano, Honza má k tomu. Ty jsi použil toho, kde to je možné. No. To víno koření takhle hluboko tam, kde je to nutné. Tam, kde prostě jsou to planiny, kde svítí sluníčko, tam to víno nemusí kořenit mnoho, ale někde u Rýna třeba, kde jsou ty prudké svahy nad Rýnem, kde se pěstuje vinná réva, tak tam to víno skutečně skrz tu skálu musí kořenit prostě těch 15-20 metrů, takže to víno vlastně do té hloubky jde, když je k tomu nuceno. A no, zajímavé je, že když to víno to má jako těžší, tak o to je lepší. Čím hlouběji zakoření. Já se těším na takový ten experiment, který tady vyhlásil jeden z vinařů, že ochutnáme australské víno, protože on prokoření kořeny až jaksi... Ale nevím, jestli to není jenom nějaký takový mýtus. To bude asi nějaká novinářská kachna. Dámy a pánové, u přijímačů musím vám říct si zprávu, důležitou zprávu, kterou všichni v sále vidí. Sklenka, kterou jsme dali kolovat, se vrátila nejenom neporušena, ale vína neubylo. To znamená, že všichni si opravdu jenom čichli. Lze ten zážitek čichový nějak vykřiknout do prostoru? Můžete nám sdělit, jak vonělo to víno? Jemně, hezky, hezky. Cítili jste maliny a ostružiny a jahody? Výborně. A teď, ale jak jste se museli mučit, že jste se nemohli napít? Ale je tady ještě trochu toho vína, které si můžeme po skončení dát. Máme, ano, poslední asi 3 minutky, Zuzanko. Já jenom podle té sklenky, asi se nám nepodařilo naučit posluchače držet tu sklenku správně. Za nožku.
Za nožku. Ono je to tím, že nožka je krátká a když si předává jeden člověk druhému tu sklenku, tak ten druhý musí uchopit prostě za to tělo. Ale je to jako u ženy. Nejprve za nožku, teprve pak za to tělo. Je to pravidlo, které dodržujeme, pánové. Nejprve za nožku. Honzo, máš něco? Ne. Někdy i za to dno. Takhle, za dýnko. Za dýnko. Za to dýnko. Protože máme poslední minuty, tak já, abych to neopomněl, tak vám jenom chci říct, že příští tobogán bude s Alešem Cibulkou a jeho hosty budou Sandra Webrová, Eva Hudečková, Josef Dvořák. Téma bude Píší, zpívají, malují pro děti. Hudbu obstará Dáša Zázvůrková. Tak to, abyste věděli, jaké je pozvání na příští týden. A my se tady už takhle zvolna loučíme. Máme 3 minuty na takové loučení. A při tom loučení je vždycky taková takový ten nápad, že by se mohlo říct něco moudrého. Má někdo moudrou myšlenku teď v tuto chvíli? Bohumil má v zásobě? Já tedy nemám moudrou myšlenku, ale tak mě napadlo, protože ta naše kultura je taková bohatá, málo kdy si uvědomíme, že ten jeden z těch základů té křesťanské kultury je právě víno. Přichází čas adventní a ten, který nám přinesl dobré zprávy, své božství projevil poprvé tím, že přeměnil vodu na víno v Káně Galilejské. První zázrak Kristův byl přeměna vody na víno. A jaké to bylo víno? Ví se to? V Biblii jsme se nedočetli odrůdu. Dá se předpokládat, že to byla nějaká autochtoní, tedy místní odrůda ze Středního východu, ale nevíme to, ale muselo dobře chutnat, že svatba se podařila. Tak to je krásné připomenutí, abychom také věděli o křesťanském kořenu vína. Děvčata, Martina Cuka, mikrofon. Mě ještě napadlo jenom taková otázka zvláštní, že já jsem si všimla, že v písničkách se skoro z 80 nebo 90% zpívá vždycky o červeném vínu. Mm-hmm. A že bílé je opomenuto, ačkoliv já jsem třeba milovník bílého vína. Vínečko bílé. Tak to je jedna z mála. Jedna z mála. Tak to je otázka tady asi na odborníky. Já poprosím, Martino, pomalinku s Karolinou se přesuňte k mikrofonu, protože já vás odstartuji během asi 30 vteřin k té poslední písni, tak abychom se vešli do vysílání. My se tak zvolna asi tady s vámi loučíme, milí posluchači, jak doma u přijímačů, tak tady divadle u hasičů. Loučí se Bohumil Wurm. Nashledanou. Zuzanka Fofová. Nashledanou. A Honza Hřebej. Hezký víkend.